No, chybička se vloudila zase. Nevím, čím to je. Nazdar. Takže dneska konečně přišel ten moment, kdy si vytvořím svařovací stůl. Trvalo to takhle dlouho, protože jsem furt vymýšlel, jak to udělat. Aby to bylo co nejlevnější a co nejlepší samozřejmě. A nakonec se mi povedlo, podařilo se mi koupit plechy ocelové. Takže takovéhle plechy, jo, desítky. Mám jeden takovýhle dlouhý. 17 na 100. A potom mám ještě 4 takovéhle podobné nějaké, jo? Jeden je třeba 21 na 55, jeden je 51 na 23, myslím, a takhle. To jsou zbytky z firmy, která vypaluje z plechu laserem. A tady tyhle zbytky se mi podařilo koupit za neuvěřitelných asi 10 korun za kilo. A myslím, že to je 40 kilo těch 5 plechů, takže 400 korun. A normálně by to stálo tak 25 až 30 za kilo, takže by to stálo určitě 1000 aspoň. Mohlo by se na první pohled zdát, že to, že nemají stejnou velikost a že jich je tolik, takže to bude jako nevýhoda. A já si myslím, že z toho dám výhodu. Ne teda z toho, že jsou různě velké, protože je budu muset zkrátit na jednu délku. Takže to budu řezat jakoby tu kratší stranu. Ale nesvaříme dohromady úplně. Necháme z nima 2 cm mezery. Tady máte obrázek. A ty mezery, to bude právě to, co bude tam jako výhoda toho stolu vlastně, že nebude z jednoho kusu. Protože kdybych to měl z jednoho kusu, tak bych potřeboval ještě nějakým způsobem přichytávat přípravky. Že? Magnet, už jsme viděli, že není moc dobrý. Plamen potom utíká od svářičky, od magnetu. Takže použiju tyhle svorky, které mají čelist 2 cm širokou, nebo necelé 2. A takhle si budu jako strkat do té škvíry, co tam vznikne mezi těma plechama, a takhle si budu přichytávat věci. Takže to je jedna varianta. Druhá varianta, jak budu přichytávat věci, budou 20 šrouby, které přesně vlezou do té díry, mám i podložky a matky velké. Kdybych potřeboval třeba něco napevno, na díl, třeba pravítka nebo něco takového. A třetí varianta, kterou ještě udělám časem, jestli ji budu vůbec potřebovat. Takže koupím tady tyhle svorky, tady tuhle stranu odřežu, takhle. A na tady tuhle podélnou část navařím desítku kulatinu. A až budu potřebovat nějakou díru, kterou tady nebudu mít v tom stole, tak si tam normálně vyvrtám desítko vrtákem, nebo nevím, nějakou ochlup větší asi, ochlup větším vrtákem. A zkusím, jestli tenhle přípravek bude fungovat. Tak jako se prodávají přípravky u profesionálních stolů, kdy tady místo tady téhle dolní čelisty je kulatina, zasune se do té díry, co je vyvrtaná ve stole, a takhle se to vyšprajcuje. Tím, že to bude tlačit do strany, tak se ta svěrka nebude vysouvat ven, snad. To ještě nevím. Takže to bude třetí možnost, jak přidělávat věci. Samozřejmě magnety mám taky, můžu je přidělávat i magnetama, ale nesmí to být blízko toho sváru. Takže teďka tady mám 4 nohy, které jsou profily 5 na 5 cm s 3 mm tloušťkou stěny, 85 dlouhé. Takže můj stůl bude 85 plus 1 cm vysoký. Takže bude 86. A ty nohy svařím vždycky dvě a dvě pomocí těchto příčníků do takového háčka. Vlastně to bude vypadat jako ten stůl dřevěný, co tady mám. Tohle bude někde u spodu a bude to vlastně vystužovat ty dvě nohy k sobě, to vlastně bude držet. Takže udělám tyhle dvě háčka velké, potom podle toho, jak budou široké přesně, tak si postavím takovou ohrádku z plocháčů. Plocháče mám tady. Jsou to plocháče 60x8. Z těchto postavím takovou ohrádku. Takový rámeček vlastně.
kolem těch noh a na tu ohrádku potom přivařím ty plechy velké. Takže první jdu svařit ty nohy a potom si to změřím, jak to dopadlo, jestli to mám rovně, všechno myslím. A potom budu řezat ty pocháče podle toho, jak ty háčka vlastně budou široké. Ještě mezi těma háčkama vlastně mám jeden profil taky 50x50, který to takhle vystužím, ten tam přišroubuju. A ty háčka do toho stolu taky jenom přišroubuju, vlastně přišroubuju do té ohrádky. Doufám, že to takhle bude držet a bude to rozkládací. A když to nebude držet, tak to zavařím a už to nebude rozkládací, ale pak se s tím bude těžko manipulovat. Nebo to přemysťovat někdy v budoucnu třeba, nebo tak. Takže jdeme na to asi. Dal jsem si tam provod 85 Ampér, samozřejmě stejnosměrný, s mínusem na hořáku, s plusem na zemnícím kabelu, nebo na tady tomhle, na té svorce, plynu na konci hubice 8 litrů a svařovat budu dvojkou drátem GI113, nebo tak nějak se jmenuje. Tady jsem si to takhle zafixoval, tohle jsem zatížil a pevně věřím, že to bude rovné. Takže jdu na to. A jinak mám plynovou čočku a elektrodu světle modrou. 2% lantanu. A elektroda 2,4. Může být jakou chcete asi, aby vydržela 85 Ampér. Vidíte už druhé nohy, nechci se teda vytahovat, ale tohle se mi podle mě fakt povedlo jako. A už jsem tady byl na 135 amperech, takže těch 80, jak jsem začínal, tak to bylo fakt hodně málo. Tady jsem přidával pěkně ten drát dovnitř, tak jsem ho tam lepil, až z toho vylezlo tady toto. Ty konce neumím ještě, ale to nevadí. Tady tohle je úplně šupa. Z toho mám velkou radost. Schválně napište do komentářů, co si tady o tomhle myslíte. O tomhle sváru. Takže nohy mám svařené. Jedna jako druhá. Druhá taky krásná. Tak. Úplně stejné. A ještě, aby to bylo profi, tak na nožičky dám tady tyhle plechy, které jsou přibližně 7x7. Takže ukážu to tady nahoře, ať jdem sem zvedat. Takovéhle budou nožičky. Takže jdu to tam ještě přilepit. A pak už začnu dělat na té ohrádce. Takže rozhodl jsem se, že to uřezání koncové, tady tyhle délky a úsek tady z té dlouhé, tak nechám až úplně na konec, anebo to vůbec neudělám. Respektive, že si ten stůl nechám z těch kusů tak, jak jsou teďka. Ale rozměřím to tak, jak kdyby to tam nebylo, takže jsem tady nějak plánoval, že 8 cm od kraje budou ty plocháče. Takže bude tady někde, pak bude tady ten kratší. A ten kratší druhý bude tady na konci a dlouhé budou ještě tady na konci a v prostřed. No, jak můžete vidět, vytiskl jsem si z ABS plastu ještě takovéhle distanční kostičky,
které jsou vždycky 2 cm, ale důležité je, že mají mi udělat všude distanc 2 cm. Což chci, abych tam mohl strkat ty svěrky, které jsou 2 cm, a ty šrouby, které jsou taky 2 cm. Vytiskl jsem to z ABS, takže doufám, že to vydrží o chlup díl, než kdybych to vytiskl z PLA, protože bude teplo. A PLA už tak při 60 stupních se jakoby rozpouští. Takže já si teďka jdu změřit, kde přesně ty plocháče budou. A první navařím tady tenhle dlouhý. Takže nebudu tu ohrádku dělat zvlášť, začnu to navařovat na ten plech. Nevím, jestli jsem řekl, to jsou desítky plechy tady toto všecko, no? Ty co leží na stole. A ten plocháč, co na to budu přivařovat, tak je osmička. 8 mm, to je 10 mm, to je 8 mm hrubé. A tohle je 6 cm vysoké. A zbytek už jsem asi řekl, to byla ta ohrádka. Teďka tam nemůžu dát ten čtvrtý díl, protože to mi spadl na zem. Takže si jdu rozměřit, kde budou ty plocháče. A začnu si je pomalu bodovat. A ještě musím tady odhadnout tenhle pravý úhel, no. Tak doufám, že se mi to povede. Kdybych tuhle kostičku vyhodil ven, dal bych si ji tady. Vidíte, takový velký chlap a hraje si s kostkama. Ale mi to nevadí. Já si rád hraju s kostkama. Takže mrkejte, jak je to mám nádherné. Má to jenom jeden háček, že jsem měřil špatně asi, takže mi to tam nevleze. No to se prostě stává, no a to je... Takže to budu muset asi třeba to rozřežu tady, nebo v tom sváru, ještě nevím. Musím tady tuhle zúžit o 1,6 cm. A pak se to tam možná vleze. Je to blbý, no. Prostě mělo se to vlézt dovnitř a potom, když to přišroubu k tady tomu boku, aby to bylo svislé nebo kolmo na tuhle desku. Takže to je jakoby podpora, tenhle plocháč. Takže prostě to fakt musím zúžit, no. Pak do tohohle navrtám díru a do toho taky. A pak tady bude ta napříč, ta bude taky přišroubovaná buď tady, anebo tady. No, chybička se vloudila zase. Nevím, čím to je. Tak, už skoro mám. Tady jsem to nakonec rozřezal vprostřed a zase svařil. Kdybych neměl rád svařování, měl bych asi problém. Teďka jenom vyvrtám tady díry a sešroubuju to osmičkou šroubkem. A tady tenhle středový jekl taky přišroubuju. A každopádně, co už jsem viděl, co se stalo, že tady tyhle železa, ty plechy, co budou tvořit tu desku stolu, tak jsou křivě. Nevím úplně přesně, jak se to stalo, protože já jsem si vždycky přichytával k těm plocháčům. Takže si myslím, že ty plocháče jsou křivé. A potřeboval bych tady tenhle plocháč poklepat tak 2 mm dolů a tenhle zase z druhé strany 2 mm nahoru. Takže uvidíme, jestli to půjde. Vezmu si potom nějaké velké kladivo, asi až to bude všechno hotové, dám si to někam ven a zkusím do toho bušit, dokud se to nesrovná. Pak mě ještě napadlo, že bych to mohl nějak vypodložit a zkusit třeba přejet to autem nebo tak něco. Tak nevím ještě. Nebude to taková sranda si to ohnout, protože ten plocháč přece jenom je docela široký a docela silný.
A nebo to ještě můžu srovnat možná šroubama, že tady dám 20 šrouby všude. A možná, že když je všechny stáhnu, takže třeba se to srovná, no nevím ještě. Teďka jdu vymyslet a navrtat ty díry a chci to už vidět na nohách postavené. Takže slavnostní chvíle je tady. Teď dám stůl na nohy. Tady tuhle příčku ještě nemám přišroubovanou, protože jsem se nemohl rozhodnout, jestli chci zhora, nebo radši ze spoda, tak jak je teď. Tak jsem ji přidělal svorkama a budu to zatím testovat. Ani nevím, jestli to je rovně, ale myslím si, že to celé je. Takže je to rozhodně pevnější než ten dřevěný stůl pod tím. Tak já teda doufám, že se mi to povede ale dát dolů, protože už samotná ta deska s těma výstuhama byla hodně těžká. Typu, že to má teď tak 50-60 kg. Snad mě to nezabije. A co mě nezabije, to mě posílí. Ježiš, to s tím vůbec nejde pohnout. Monstra, abych něco nerozbil. Abych sebe nerozbil taky. Radši dám všechno na bok. Ale tak snad to nebude padat. Jako mohlo by, no. Jestli to ten stolek nevydrží. Ale nevím, jestli se mi to povede sundat. No. No tak nevím, asi s tím nehnu teda. To je trapné teda. To je dost trapné. Tak a takový pěkný stůl. Já se nemůžu ale ani nazvat. Industriální. Samozřejmě sedět budu tady u té strany, kde je rovná. Tady do toho bych se napíchl, pak by byl našlený. A tady je právě ta nerovnost, to se mně líbí. Možná, že to bude nějakým páčidlem takhle jako vypáčit. Já mám sekáč třeba, když se s tím nehnu. Nehnu. Tak jak se vám líbí můj nový stůl? Svařovací stůl. Ukážu vám, jak se zadá něco upnout. Já vám neukážu. Tato potřebuji ty svorky, co se dole. Já vám to ukážu. Snad se nic bez té svorky chvilku nestane. Vezmu si materiál, který budu svařovat. Přitnu si ho takhle. K tomu si můžu připnout jiný, do téhle třeba. Tady si to připnout třeba takhle. No a nebo samozřejmě ta druhá možnost, co jsem taky zmiňoval už, je šroub 20 s podložkama, tady mám také extra velké, ale musím se strkat ruka ze spodna. Takže takhle by se taky dalo něco přišroubovat. Tak dalo by se s tím šroubem takhle jezdit. Takhle bych si to mohl nastavit někam. Tady možná škoda, že se to nedá projet, no, to je, asi nevadí, ale... A další možnost bude, že tady teda vyvrtám dírky, kde budu potřebovat. Dírky by v normálním stole stejně byly, takže když si tady dám 10 dírky, tak se vůbec nic nebude dít. Tak co, je to dobré? Mám konečně pořádný stůl svařovací, který ani neuzvednu. Takže nezapomeňte lajkovat, jestli se vám tohle video líbilo a jestli se vám líbí tenhle stůl. A určitě odebírejte a taky to můžete nazdílet třeba na Facebooku nebo kdekoliv jinde to nazdílet, aby se o tom co nejvíce lidí dozvědělo, aby se co nejvíce lidí dozvědělo o mém skvělém kanále.
Tak díky, že jste sledovali až do konce a mějte se. Čus.